Portugalský ostrov ležící v Atlantském oceánu, který je geograficky blíže Africe než pevninskému Portugalsku. Panuje zde celoročně přívětivá teplota a nenadarmo se mu přezdívá ostrov věčného jara. Občas dokonce zaslechnete i přirovnání k Havaji a není tak divu, že je tento malebný ostrov skutku turistickým lákadlem nejen pro zapálené cestovatele. Tohle je Madeira. A tohle jsem já, Marek, původem ze srdce Beskyd. Nicméně posledních několik let objevují krásy naší planety s veškerým majetkem zbaleným na zádech. Nemám žádné zázemí a dlouho na jednom místě neposedím. Zkrátka baťuškař na plný úvazek. Na Madeiru jsem zavítal s jedním hlavním cílem. Chtěl jsem tento nádherný ostrov zažít trochu jinak než jako běžný turista. A proto jsem se rozhodl jej přejít pěšky. Vyrážím ze západu na východ a to zcela sám. Vůbec poprvé v životě jsem přeletěl do cizí země bez podpory někoho druhého. Je tohle vůbec pro mě? Netuším, ale vyrážím to zjistit. Brzy ráno mě probudil důsob všudy přítomných kráv. Chvíli jsem si myslel, že se přeženou rovnou přes můj stan. Raději jsem se tedy zabalil a pokračoval dál. Závěrem na mě začínají dohánět hustá mračna. Ještě netuším, kde přespím, ale počasí mě značně znepokojuje.
Po vydatném spánku se probouzím do vlhkého rána, které se však po chvíli stává krásně slunným. Na tento den jsem se hodně těšil. Nejenom, že vystoupám na nejvyšší vrchol Madeiry, ale zároveň se přeoupnu přes polovinu celé trasy. Postupně se dostávám do velice filozofické nálady. Můj den se skládá ze spánku, příjmu potravin a dlouhé chůze. Jsem odpojený od internetu, zcela sám a začínám si uvědomovat krásu této jednoduchosti. Tohle nastavení myslím mě zatraceně baví. Začínám postupně přicházet na chuť celému tomuhle nápadu. Kde jindy tady taky být pouze sám pro sebe, nerušen okolím a ani povinnostmi. Má jediná starost je jídlo a spánek. Jak prosté. Spousta mých dřívějších starostí mi najednou přijde naprosto banální.
Opět mě zastihlo nepěkné počasí. Naštěstí jsem však měl možnost přespat a vysušit se na horské chatě. Své pokračování jsem odložil na další den. Ráno stále prší, ale já už neotálím. Do cíle to mám už jen víceméně z kopce a počasí se má průběžně zlepšovat. Plný energie vyrážím blíže cíli. Zbývá poslední etapa, dojít na nejvýchodnější cíp Madeiry. Po včerejším dlouhém výkonu mám slušně zatuhlé nohy. Probouzím se do pochmurného rána a hodlám si tuhle závěrečnou část podél překrásného pobřeží pořádně užít.
Nemůžu tomu uvěřit, cíl mám už na dosah ruky. Přeci jenom do cíle zbývá ještě malý kousek. Ahoj přátelé, moc bych vám chtěl poděkovat za zhlédnutí tady tohohle videa, zároveň bych taky chtěl poděkovat Travelite.cz za produktovou podporu, takže díky moc. A pokud vás náhodou někoho zajímalo trochu více o tady tomhle konkrétním přechodu Madeiry, tak mám třeba volně ke stažení e-book u sebe na webu. Najdete tam taky spoustu dalších článků, které se týkají Madeiry samotné. A najdete tam třeba i vybavení, ze kterým jsem přecházel celý tento ostrov. No, a třeba kdyby náhodou jste mě chtěli nějakým způsobem ocenit, tak si budu moc vážit to, když třeba dole pod videem zanecháte to se mi líbí, like, nebo třeba dáte odběr, nějaký pěkný komentář a tak dále, no však už to znáte. Takže ještě jednou díky moc a mějte se, čau.